Zdravím, tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. Americký viceprezident J.D. Vance mluví o demokratickém deficitu Evropy. Ví velmi dobře, o čem mluví, protože Amerika, co by domov jedněch z největších světových korporací, si také dlouhá léta užila progresivistickou ideologii a byla tím dlouhá léta velmi devastována. Destrukce té americké ekonomiky i americké demokracie nabrala hodně na obrátkách, zejména po kontroverzním vítězství Joe Bidena v předposledních prezidentských volbách na přelomu let 2020 a 2021. Proč o tom vítězství Joe Bidena mluvím jako o kontroverzním? Těch důvodů bylo hned několik. Tak například za prvé, v mediálním světě velmi dominují levicoví progresivisté, kteří společně se státním školstvím provádějí plošnou indoktrinaci společnosti. Většina těch mainstreamových médií, nejenom ve Spojených státech, ale také třeba v Evropě, silně straní demokratům. Kromě médií se potom na manipulaci s veřejným míněním v Americe podílely i tajné služby. Média například ve spojení s těmi vládními agenturami a tajnými službami se snažili vytvořit zcela fiktivní příběh o propojení Donalda Trumpa s Ruskem. Nebo naopak mírnit negativní dopady kauzy ztraceného notebooku Huntera Bidena. Za druhé, i přes odpor tehdejšího stále ještě prezidenta Donalda Trumpa, který, teď se bavíme o jeho prvním funkčním období, který se obával volebních podvodů, tak zákonodárné sbory a guvernéři jednotlivých států se tehdy rozhodli, často tedy s ohledem na pandemii, umožnit různé druhy korespondenčního hlasování ve volbách, často s velmi volnými pravidly. V některých státech to bylo volnější než v jiných. Řada států ke sběru těch volebních lístků používala takzvaných drop boxů, což bylo něco na způsob poštovních schránek. V některých státech bylo potřeba třeba k tomu hlasovacímu lístku přiložit nějaký ofocený průkaz totožnosti nebo uvést číslo řidičského průkazu, ale v jiných stačilo prostě jenom podepsat tu obálku s hlasem. No a my víme, že u nás taky už byla schválena korespondenční volba. Donald Trump ty volby označil za ukradené, to já nemohu posoudit, ať už ukradené byly a nebo nebyly. Faktem je, že v těch státech, kde bylo volnější hlasování, tak tam vyhráli demokraté, zatímco v těch státech, kde byly přísnější pravidla, tak tam vyhráli republikáni. Tím ale kontroverze těch tehdejších amerických prezidentských voleb zdaleka nekončily. 6. ledna 2021, kdy kongres oficiálně rozhodnul potvrdit výsledky voleb, tak Donald Trump uspořádal se svými příznivci setkání ve Washingtonu DC, kde oficiálně promluvil k několika tisícovkám svých příznivců a ve svém projevu mluvil o volebních podvodech a vyzval svoje příznivce, aby bojovali za spravedlnost, ale současně taky řekl, aby byli míru milovní. Po Trumpově projevu, když už tedy Trump byl z toho veřejného prostranství pryč, tak se část toho davu přesunula ke Kapitolu a tam došlo ke střetům s policií. A výsledkem bylo 5 mrtvých a desítky zraněných. Později stovky jednotlivců byly obviněny z útoku na Kapitol. A už krátce před tím projevem mnoha progresivistická média upozorňovala, že by mohlo dojít k násilí a potom následně, kdy k tomu projevu došlo, tak ta média vystříhala z toho Trumpova projevu ty části, které vyzývaly k boji, ale ty části, které nabádaly dav k tomu, aby byl míru milovný, tak ta se do vysílání většinou nedostala. Místo toho tedy ta média zdůrazňovala výzvu k boji, což působilo v tom sestřihu tak, že se tím myslí boj doslova na pěsti a nikoliv tedy politický boj. V roce 2022
Epoch Times, který mimochodem působí i v České republice, jeho pobočka, zveřejnil dokument Skutečný příběh 6. ledna. Jedná se o filmový dokument, ve kterém je velké množství svědeckých výpovědí, ale i autentických záběrů přímo z toho útoku na Kapitol. A ten film upozorňuje na přítomnost provokatérů z řad demokratů, kteří podněcovali celý ten dav k násilí a kteří ostatní nabádali k protiprávnímu chování, k vandalismu. Většina demonstrantů se snažila protestovat pokojně, dokonce se mnozí z nich, a bylo to vidět i přímo na záběrech toho dokumentu, snažili ty provokatéry zastavit. Někteří účastníci toho protestu, a to včetně tedy policistů a včetně dalších osob a Národní gardy, žádali posily, kterých se jim buď nedostávalo, ačkoliv ten dav neustále rostl, nebo byly ty žádosti nedostatečně řešeny, což samozřejmě vedlo k eskalaci situace. Ten dokument Epoch Times také velmi zpochybňuje použití donucovacích prostředků ze strany bezpečnostních složek, protože ty bezpečnostní ty prostředky donucovací byly používány v rozporu s předpisy. Když se sejde takhle velký dav, tak použití takových prostředků má vést k deeskalizaci násilí a uklidnění davu. Ale ve skutečnosti docházelo k pravému opaku, docházelo vlastně k panice a k eskalaci násilí. Ale jak víme, tak potom samozřejmě v médiích ten útok na Kapitol byl prezentován zcela jinak a byl prezentován jako autentická akce republikánů s cílem vyvolat násilí. Od té doby, zejména tedy po druhém zvolení Donalda Trumpa prezidentem, se situace v Americe hodně změnila. Nicméně ve stejné době začalo notně přituhovat v Evropě a to právě vyprovokovalo již zmíněného J.D. Vance, aby mluvil o onom demokratickém deficitu Evropy. Víme, že v Rumunsku byl pod podivnou záminkou vyřazen z prezidentských voleb silně antiprogresivistický kandidát. Ve Francii byla podobně vyřazena Marine Le Penová. Můžeme si o ní myslet cokoliv. Faktem je, že znalci poměrů z Evropského parlamentu se shodují, že opět šlo o záminku a dvojí metr. V Německu v tuhletu chvíli je už podle volebních průzkumů druhá nejsilnější strana AfD, antiprogresivistická, která byla teď přednedávnem, před pár dny, označila znovu za extremistickou stranu a sílí snaha ji zakázat. A co volby u nás? Jsou také v ohrožení? Toč otázka. Já to nevím. Já to opravdu nemohu vědět. Faktem je, že podle nějaké šablony, která je hodně podobná AfD, jdou pověsti o tom, že by také tady mohl být pokus zakázat nějakou stranu nebo strany. Ale můžeme se jenom domnívat. Na čtvrtek 8. května jako oslava konce války je plánovaná velká demonstrace na pražském Staroměstském náměstí v Praze. Je to mírová demonstrace. Je proti válce, proti násilí. Otázka zní, nemohou tam třeba být nějací provokatéři snažící se násilí vyvolat a naopak obrátit dojem tak, že všechno je opačně a že jde o nějakou akci nějakých fašistických extrémistů. Já nevím, nemohu to vědět. Faktem je, že nikdo nemůže vůbec nic vyloučit. Takže každopádně, pokud plánujete účast, přijďte říci svůj názor, já tam také budu, ale hlavně nenásilně. A případné provokace, prosím, naprosto ignorujte.